je takováhle zima v Islandu? Hejte, tady fouká sníh, všechno úplně zima, ale to vůbec nás neodradí. Protože dneska budeme dělat specialitu z Islandu, kterou dělají na Vánoce a jmenuje se to Hangikjöt. A Hangikjöt jako anglicky je to hanging meat. To je maso, co se zavěšuje a oni to udělí. A je to jehničí kýta. A hledajte, je to velice, velice dobrý. Islandani dají na to sůl a dají to do speciální komory a udějí to 3 týdny. No jo, ale já jsem se podíval a já jsem řekl, že jestli to budeme udělat 3 týdny, tak to už bude po Vánocích. Tak to nejde. Tak dneska budeme taky to udělat, ale budeme používat elektrickou udírnu. Velice jednoduchý, tam jenom zapnete, řeknete teplotu a ono to udí. Recept je velice jednoduchý, poté jdem to připravit. Příprava toho receptu je opravdu jednoduchá. Budeme potřebovat jehničí kýtu, akorát by bylo lepší vyndat z toho tu kost, protože je to rychlejší to udělat. A jediná příprava, co jsem já udělal, jsem vzal ocet, jablečný ocet, sůl a jenom jako pokryl to maso tím. A pak jsem to dal do lednice na 3 hodiny a to je proto, že já chci udělat zvenku taková kůra, která lepí. Jo, takhle lepí. A to je, aby se na to líp nalepil ten kouř a tím pádem bude to víc vonět a chutnat jako udený maso. To je všechno, co na to potřebujeme udělat. Ještě tady jsem viděl, že je to trochu tučný, tak jsem vzal nůž a jsem takhle udělal takový čtverce, jo? To je všechno, co jsem na to udělal. A já mám venku, ve sněhu, připravenou udírnu. A já tohle jenom tam dám, dáme to na pár hodin. A co je jediný důležitý? Musíme hlídat, aby vnitřní teplota toho masa dosáhla 65 stupňů. Že je to jehničí maso, chceme, aby to bylo dobrý a měkký. A to je 65 stupňů vnitřní teplota. Já na to mám teploměr, který strčím do toho ten prop a je to propojený na můj mobil a tím pádem on mi jenom zazvoní, když už ta vnitřní teplota je 65 stupňů. Jdeme tam! Hejte, tady je to úplně krásný, když budeme udít ve sněhu. To je úplně super a to je velice jednoduchý. Já jsem dal do toho ten teploměr, teď to dám dovnitř do té udírny. Zavřeme udírnu. A je to nastavený na těch 65 stupňů. A já odhaduju, že tohle maso vezme cca těch 4,5-5 hodin, jo? Aby to bylo krásný těch 65 stupňů, dnešní teplo. Už jsem tady. To voní tak dobře. Helejte, tohle je opravdu zázrak. Úplně ta vůně, ta je úplně bombastická. Opravdu, ty Islandani mají pravdu, jo? Helejte, já jsem na to dal alubo. A to je proto, že vždycky, když vaříme maso, nebo pečeme, nebo udíme, musí si to maso, co se nazývá, odpočinout. A je to by, aby ty džusy, co jsou vevnitř, se zase vrátily a rozdělaly, jo? Znamená, typicky tohle bychom měli nechat 15 až 20 minut, jenom aby si to odpočinulo. Možná trochu víc, taky by to bylo. Když si se bojíte, aby to moc vychladlo, tak počkáte a potom to dáte do troby na pár minut, jenom aby zase to bylo jako teplota, kterou vy máte rádi. A jako příprava ještě k tomu, oni dělají, co se jmenuje takový bílej sos, nebo bechamel sos, přesně francouzsky se to říká, to znamená, já vám teď udělám bechamel sos k tomu, a to je velice jednoduchý. Já vám řeknu ingredience na to, na bechamel sos budeme potřebovat. Velice důležitý je máslo,
aby se nám nespálilo máslo, tak já vždycky přidám olej. Tady mám trochu slunečnicový olej. Když se to bude vařit, tak já přidám na to mouku. A ta mouka musí dostat krásnou zlatou barvu. A jak to bude takhle, tak přidám na to, tady mám půl mlíko a půl smetana. Jo? Já chci, aby to bylo dobrý, jo? Tak proto já to takhle dělám půl na půl. Jestli chcete, aby to nebylo tak tučný, tak klidně můžete jenom tam dát to mlíko. A jako koření se typicky na to dává. Tohle je muškátový oříšek. To přidá k tomu úžasnou chuť. Sůl a pepř. A to je všechno. A můžeme jít servírovat. Nám odpočilo to maso a teď je ten správný moment. Podívejte se. To je tak vůně udenýho. To je úplně super, opravdu. A teď to nakrájíme. Typicky oni to krájí na takový plátky, sice a centimetr, a to takhle uděláme, jo? Jako Icelanders, to oni vědí. Podívejte se, jak to je. Krásně růžový, to je ono, jo? Jehničí má být takhle, jo? Super. Islandani vědí, co je dobrý. Opravdu, tohle je velice úžasné jídlo. Je to, víte, co je na tom super? To je jako domácí jídlo. To je jako přesně, co bych očekával, kdybych šel za moje babičkou a ona mi tohle udělala, aby to chutnalo opravdu tak domácí. Jo? To úplně dělá radost pro srdce. Typicky. Icelanders to servírují takhle, to znamená, mají u toho brambory, vedle mají zeleninu, typicky je to hrách a mrkev, potom velice důležitý tady je červený zelí, ale nezapomeňte to okořenit vánočníma kořenýma, například hřebíček, to dělá velice dobře, a potom to všechno smelí ten bechamel sos. To znamená opravdu velice dobrý domácí jídlo, a Icelanders to jedí na Vánoce. Prej víckrát, nejenom jednou, tak vidíte, že musí tohle chutnat velice dobře. Já vám moc krát děkuju, že jste se dívali moje video a nezapomeňte, příští týden jdeme do Kanady. Já miluju maso, jo? A to musíte vidět, jak já se na tohle těším. Úplně to je suprový. Já začnu s tím masem, jo? Protože to vypadá úplně úžasně. A takhle ukrojím kus. Já chci nejdřív ochutnat jenom to maso, abych vám řekl opravdu, o co to jde. Jo, barva krásná, taková do růžová, jo, je to úplně super. Wow. To maso se rozpadává, opravdu. Je to uzený, teď... Já vůbec nevím, jestli je to jehničí nebo ne, opravdu, tam vůbec tohle necítíte. Co je moc dobrý, že jsem zvenku dal trochu ten ocet a ta sůl, jo, to tím pádem je to trochu zvenku takhle slaný, ale to je super, to je perfektní dimenze. Hejte, super, super maso, úplně bombastický, velice chutný, uzený, perfekt. A teď já to ochutnám trochu s tím bechamel sos, abych věděl ta kombinace, jak je dobrý. Dívejte se to maso, no? Dívejte se, jak je to měkoušky, dívejte. To samo se takhle řeze. To
trochu bešamel sos. Já dám ještě k tomu trochu bramboru, víte, aby to bylo jako hrách, mrkev, jestli to chutná dohromady dobře, víte, dívejte se, jenom pro zajímavost, dám ten červený zelí. Tak tohle chutná ještě víc. Víte, co je na tom super? Ta kombinace těch chutí, opravdu. Tam je to uzelné maso, tam je ta brambora, bechamel sos, tam je ta zelenina, která je zdravá, potom je ten červený zelí. Wow. Opravdu, tohle je jednička.